jedné z nejvýznamnějších architektonických soutěží v historii města představuje výstava s názvem Koncertní síň pro Ostravu. Návrhem Stevena Halla by se tak Ostrava mohla přiblížit evropským městům. V studiu architekta Stevena Halla vzniká model připravovaného ostravského koncertního sálu v měřítku 1:50. Na projektu pracuje 70 odborníků, včetně architekta Martina Kropáče a jeho pražského studia. My name is Yasuhisa Toyota of Metal Acoustics. We are responsible for the room acoustical design of the upcoming Ostrava Concert Hall, which is future home of the Janáček Philharmonic Orchestra. And we're very excited to keep going and make this a fantastic project for everyone. This is going to be one really great concert hall and a great for the future young people of Ostrava. And that's why we make the concert hall, for the future.